Dámy a pánové, přátelé, vítejte u nás na Hvězdárně Planetário Brno při velmi vzácné příležitosti, kdy zažijeme vernisáž výstavy Fyzika krásy, krása fyziky pana profesora Tomáše Tyce z Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Ale ještě než k té vernisáži dojde, pan profesor si pro vás připravil několik zajímavých experimentů, které s tou výstavou nějakým způsobem souvisí. A než mu dám slovo a než ho přivítám zde na pódiu, tak jednak bych si dovolil pro mnohé z vás už známé bezpečnostní školení a to, že experimenty, které zde bude pan profesor předvádět, tak v zásadě vypadají jednoduše, ale mnohdy nejsou tak jednoduché a není vhodné, abyste je opakovali ve svých domácnostech nebo kdekoliv jinde. A pokud je už budete opakovat, tak samozřejmě musíte dbát na svoji bezpečnost. Další důležitý pokyn je, že ať už se na pódiu bude dít cokoliv, tak je to záměrné, tudíž nepropadejte panice. Koberec je nehořlavý, vlastně všechno tady v zásadě nehořlavé, takže a s plamenem se navíc prakticky pracovat nebude, nebo jenom málo. Nicméně, kdyby náhodou došlo k nějaké extrémní situaci, tak tady je jeden nouzový východ, tady je druhý nouzový východ a třetí nouzový východ je tam v kabině. Takže můžeme prchat třemi různými směry. Nicméně já nepředpokládám, že by se něco takového nebo něco takového závažného stalo. Chci říct, že pro mě osobně je velkou ctí, že pan profesor zde má výstavu a také, že zde vystoupí. Vlastně dnešní vernisáž není veřejná, je jenom jakoby pro přátele, ať už pana profesora nebo naší hvězdárny. Vernisáž nebo respektive výstava bude přístupná veřejnosti od zítřka, je zdarma na pořadech, které vlastně budeme nabízet u nás na Hvězdárně Planetáriu a věřte, že tu výstavu zvedne několik tisíc návštěvníků, určitě, možná i desítek tisíc návštěvníků, takže jednak to je pro nás velká podsta. A druhá velká podsta je, že my jsme vlastně před tuším 5 roky, možná už je to víc, 6 roky začínali zde s takovým experimentem, možná už je to 6 let, možná ještě delší dobu, že? Tenkrát Hvězdárna Planetárium Brno se dokonce jmenovala Mikuláše Koperníka, vypadala úplně jinak. Pan profesor nebyl panem profesorem, já jsem nebyl panem ředitelem. A proto jsem rád, že vlastně po letech se sem tyto experimenty vrací. Taky musím říct, že vlastně tenkrát, když jsme přišli s těmi experimenty nebo s tím nápadem dělat sérii experimentů z fyziky, tak jsme měli velké obavy, jak to celé dopadne, jestli vůbec to bude návštěvníky zajímat. A tehdejší šňůry představení vlastně byly beznadějně vypodány, což nás samozřejmě jednak příjemně překvapilo, že je o to tak velký zájem. Ale co je důležité pro nás zde na Hvězdárně, tak my jsme si tenkrát uvědomili, že skutečně bychom neměli být jakýmsi muzeem a že bychom měli víc dělat naše věci, naše pořady a představení interaktivní. A jeden z těch výsledků je vlastně i tato rekonstrukce a expozice, které zde máme. Takže vlastně pan profesor byl i u toho, kdy vlastně se rodila ta myšlenka na přestavbu naší organizace jako takové. A co je také důležité, po letech se sem to show vrací a možná bude vlastně i poslední, které zde uvidíme. Ne proto, že by pan profesor už nám jako asi nebyl nakloněn, již doufám teda, že nám bude dál nakloněn, ale protože vlastně už za pár měsíců tady nad námi bude nová projekční plocha, která bude ze speciálního odrazového materiálu a takové experimenty, které zde dneska uvidíte, už zde nebudou možné, abychom si tu plochu nepoškodili. Oni se možná budou konat před sály a rozhodně ne v tomto sále. Takže to je jenom trošku k té historii a nyní už bych poprosil pana profesora Tomáše Tyce, aby nám ukázal pár dobrodružných fyzikálních experimentů. Dobrý večer, milí přátelé, jsem rád, že jste přišli všichni a já bych taky teda něco řekl, když pan ředitel tak hezky to tady všecko vysvětlil, tak já bych chtěl říct, že velice děkuju právě Hvězdárně a Planetáriu Brno a speciálně teda panu řediteli Jirkovi Duškovi za to, že tady tu hvězdárnu umožnil uspořádat, protože já už jako delší dobu, teda tu výstavu, já už tady delší dobu o tom přemýšlím, že bych třeba ty fotky krásné fyzikální, které mám, někde vystavil, ale nějak zatím nebyla nějaká příliš vhodná příležitost, kromě tam přímo na naší fakultě. A tady po rekonstrukci Hvězdárny a Planetária se mně zdálo jako úplně ideální místo, kdy jsem právě dostal od pana ředitele takový jako
takový novoroční pozdrav, kde byly ty nové prostory vyfocené, tak jsem si říkal, no to by tam ty fotky se krásně hodily. No a dnes večer budete mít příležitost vidět ten výsledek toho, takže bych chtěl tady za tohle poděkovat a taky bych chtěl poděkovat Pavlovi Karasovi za to, že udělal takové krásné poustry, jaké za chvilku uvidíte. Tady ty pokusy, které mám připravené, tak jejich méně než obvykle bývá na takových show, aby to nebylo moc dlouhé a nějakým způsobem souvisí s tou výstavou některé z nich, ale ne všechny, protože to dalo těžko takhle jako přesně udělat, aby to všecko, co uvidíte na výstavě, abyste viděli i tady. Takže něco se toho bude týkat a něco ne, však uvidíte sami a doufám, že to nebude trvat o moc déle než tak půl hodiny, tady ta show. A začal bych rovnou prvním pokusem a to je tady pokus s Van de Graaffovým generátorem. Je to takové zařízení na vytváření vysokých napětí. Tady, když pustím takový vypínač, vidíte, že se tady cosi děje, běhá tam takový gumový pás a on přenáší náboj, který se tady někde dole vytváří, tady do té velké koule a ten elektrický náboj způsobuje, že tady takové kovové proužky se odpuzují, protože se vlastně nabíjí souhlasně a souhlasné náboje se odpuzují. A když pak to zase vybiju, no tak se přestanou takhle odpuzovat. Já teďka můžu vzít tady takovouhle kouli vodivou, to je kus polystyrenu potažený alobalem a když takhle nabiju tu velkou kouli a teďka to takhle k ní přiblížím, tak se dívejte, že teďka ta malá koule se celkem neochotně chce znovu dotknout té velké koule. A to je proto, že ona se nabila na souhlasný náboj tím, jak přeskočila ta jiskra a teďka se ty souhlasné náboje odpuzují. Jo, takže ona se tak na tou kouli trošku vznáší, tak jako kdyby nad ní skoro by se dalo říct levituje. Tak, takže takhle nějak to vypadá. A teďka to vlastně nám ukazuje, jak ty souhlasné náboje se navzájem odpuzují. Teďka vám můžu ukázat ještě jinou věc, co se dá tady s tímhle dělat, a to je, bych poprosil zhasnout, to jsou právě jiskry, které uvidíte pěkně na jednom z panelů tady té výstavy. No tady to, co slyšíte, to praskání, tak to se tam indukuje. Ta jiskra vlastně vytváří jakýsi elektromagnetický puls, který pak se tady v tom bezdrátovém mikrofonu nějak indukuje. Takže tímto dokážeme vytvářet docela velké jiskry. To napětí, které tady dosahujeme, tak se pohybuje v řádu 100 000 voltů. Takže teďka bych zase prosil o nějaké o světlo. Teďka vám ještě ukážu takovou věc, že vezmu tady kousek papíru a položím ho takhle na to. A teďka, když to nabiju, tak ten papír se takhle vznese a odletí. A to je proto, že zase se nabije na ten souhlasný náboj a začne se takhle odpuzovat. Ještě zábavnější je to s takovými kousky bezové duše, což je taková velmi lehká věc, ve dřevě černého bezu uprostřed, to asi víte, co to je. Když takhle ten kousek té bezové duše tam takhle dám, to možná není moc vidět, já to vybiju, dám ho tam takhle a teď to pustím, tak takhle pěkně vyletí nahoru. Tak. Jo, ono to chvilku trvá, než se nabije a potom začne být odpuzovaný a to odpuzování převáží gravitaci, takže takhle pěkně nám to tady vystřeluje. Tak, teďka bych poprosil tady někoho, kdo má dlouhé vlasy, třeba klidně nějaké dítě, jestli tady je, tak pojďte sem. Někdo? Aha, perfektní. Aha. Tak, jak se jmenuješ? Elenko, výborně. Tak dívej se, pojď tady semka. Tady pozor, jo, tady je trošku docela taková jako díra dolů, takže tam prostě nespadni. Tady si stoupni semka tady na tohle. No, neboj se. To mám tady nachystané takové izolační stoličky.
Jo, normálně je to pár takových umělohmotných kelímků a na tom je taková dřevěná destička. A teďka, Elenko, tě poprosím, aby ses otočila trošku jako takhle ke mně a dala ruku tady na tohle. Jo? Neboj se, nic se nestane. A druhou rukou si trošku tak jako prohrábni vlasy. Jo? A já tě nabiju. Takže vlastně ty i ty tvoje vlasy budou... No a trošku si je tak si pohlaď trochu, jo? Tak já myslím, že trochu už začíná být vidět, že ty vlasy tak jako vstávají nahoru. A jo, čím díl to budeme dělat, tím to bude lepší. Tak já doufám, že tady tě nevybije nějaký ten drát, co tady takhle mám. Tak, už to... Aha. Jo, a zase je to vlastně projev té elektrické síly, která odpuzuje vzájemně od sebe ty souhlasné elektrické náboje. Takže takhle to jako je pěkné. A teďka udělám ještě jinou věc. Vezmu bublifuk a zkusím takhle fouknout směrem k Elence a uvidíme, co se stane. Jo, tak podíváme se. Děje se něco? Víš co, ještě se chytni té koule. Ještě trošku nabiju. Aha, neboj. Tak, dívejte se. Ty bubliny se k ní přitahují, protože se vlastně v nich indukuje opačný náboj a ten díky tomu se ty opačné náboje vlastně přitahují, takže je to ty bubliny sledují vlastně siločáry elektrického pole, dalo by se říct. Já ještě udělám jednu věc, já tady se trošku takhle posunu a stoupnu si tady taky a zkusím se taky nabít. Teďka možná, že to trošičku kopne. No, teďka se chytni se. Uhum, neboj, jo. Aha, dobrý. Tak, a teďka dívej se, jo. Uděláme takovou věc, že já teďka ty bubliny budu foukat na tebe zase. Vidíte to? Teďka ty bubliny k Elence nejdou, protože tím, jak já vyfukuju, tak jsou nabité na souhlasný náboj, takže se vlastně od ní odpuzují. Ale když se takhle nějak uzemním, tady se chytnu, tak v té chvíli zase půjdou takhle k ní. Jo? Tak, perfektní. Děkuju moc. Děkuju. Tak, můžeš si sednout k mně. Jo, v ideálním případě vlastně ty bubliny sledují siločáry toho elektrického pole, které, když tady je jeden náboj a tady je druhý, tak vypadají nějak takhle, takže to jsou taky ty trajektorie, jaké jste mohli vidět, že tam jsou. A ještě vám ukážu jednu věc. Tady v téhle hůlce jakési je skrytý takový malý Van de Graaffův generátorek taky. Taky je tam jakýsi pás, který tam běhá. Když to zapnu tady tlačítkem, tak uslyšíte takový zvuk. Není to moc silné, ale je to něco podobného jako tady v tom velkém provedení. A když teďka já tady vezmu takovou lehkou folii a dám to takhle na to, tak se podívejte, že to vypadá, jako kdybych byl nějaký čaroděj a teďka takhle prostě, já nevím čím, silou té hůlky nebo silou vůle nebo něco, jak kdybych tam to udržoval. Ale ve skutečnosti ta síla, která to udržuje, je čistě elektrostatická síla, je to vlastně odpuzování mezi těmi souhlasnými náboji. Tady ta folie... Tady ta folie je trošku vodivá, no to jaksi pořádně utíká. To je zajímavé, to vypadá, jak kdyby tady bylo proudění vzduchu nějak směrem tam, protože mi to pořád jaksi utíká tam dopředu. Jo, zase vlastně, kdybych to teďka vybil, tak se to přestane odpuzovat a takhle to pěkně k tomu přijde. Teď to zase pustím chvilku a už se to zase takhle odpuzuje. Takže to jsou některé projevy tady elektrického pole. No a potom na výstavě uvidíte například jiskry, které jsme vytvořili pomocí tady toho Van de Graaffova generátoru. Tak. Takže teď bych se podíval tady na další několik pokusů a to jsou tady experimenty se světlem. Tady to akvárium mám proto, abych zviditelnil světelný paprsek, který se šíří v tom akváriu, v té vodě. Kápl jsem tam trošku Herkulesu, aby ten paprsek byl vidět, jak jde. A mimochodem, on nakonec ten paprsek bude dobře vidět i tady,
Když trošku tady uděláme nějaký kouř, takže já tady takhle udělám trošku kouře. No a když teďka posvítím. No, víte co, když už tady to takhle děláme, tak já bych vám to mohl ukázat hned, to je dobrý nápad. Já bych poprosil o zase přitmění. A teďka dívejte, já tady vypustím nějaký ten dým tady z toho kouřostroje a budu laserovým paprskem prokmitávat ten dým, jo? A uvidíme, co to udělá za zajímavé obrazce. Dívejte se. To je naprosto fascinující, co tady vidíme. A podobné obrazce budete moct obdivovat pak na jednom z panelů tady na té výstavě. Já můžu dokonce udělat třeba takový svítící kužel. Dívejte se, když tím laserem budu kmitat tak jako do kolečka, tak vytvářím takový plášť kuželu a na tom plášti se zobrazuje vlastně řez tady toho dýmu, jak kdyby tím kuželem. A to, že je to tak krásné, to, co tady vidíte, tak je díky tomu, že tady vznikají turbulence. O turbulencích jste asi určitě slyšeli někdy. A je to, ta turbulence je pozoruhodný a dost málo zatím probádaný jev, přestože už o ní víme hodně dlouho, několik set let, tak přesto pořád řada z problémů s ní souvisejících není rozřešených a například je vypsána odměna $1,000,000. Vypsána odměna $1,000,000 na řešení jednoho konkrétního problému, který s těmi turbulencemi souvisí. Takže to jsem chtěl tady ukázat. A teďka se podívejme tady na to akvárium. Tak dívejte, když já tady posvítím, můžeme zase trošku zasnout, když takhle normálně posvítím přímo do toho, tak vidíme ten světelný paprsek. Ještě zajímavější by to bylo, kdyby tam byl nějak roztok cukru třeba u dna, tak by ten paprsek se tak jako ohýbal směrem dolů, ale to teďka tady nemám. A dívejte, když já posvítím šikmo, tak dívejte, co ten paprsek dělá. On se tam šíří tak jako cikcák, že? To, co tam nastává, je takzvaný úplný odraz. Ten paprsek se vlastně tady potom, jak vyjde z toho laseru a dojde k té hladině ze spodu, tak se vůbec nedostane do vzduchu, ale všecko to světlo se odrazí a jde tady dolů. Tam se znovu všechno odrazí a takhle vlastně jde pořád. A kdybych to akvárium měl hodně dlouhé, tak to světlo, ten paprsek by tam vlastně pořád zůstával a nevyběhl by z toho ven. Tady úplně stejný princip se používá v takzvaných optických vláknech, kdy máme, můžeme trošku hrožnout maličko, kdy máme optické vlákno, tady mám optický kabel, který těch vláken obsahuje hodně, a když já třeba tady, jo, dívejte se, nevím, jestli to moc vidět, že to je prostě tady taková jako černá věc, a když třeba jedno si dám takhle podplažu, jeden konec, a do druhého budu svítit někde tady, dívejte, tak to světlo vychází z toho druhého konce takhle a dokonce můžu s ním třeba takhle svítit pěkně na zeď. Jo? A to, že to světlo tam zůstává, přestože to optické vlákno je zahnuté, tak to je právě díky tomu úplnému odrazu, kdy to světlo se nemůže dostat ven do vzduchu, ale zůstává tam uvězněno. Tak, tady mám ještě pár takových modelů optických vláken. To jsou takové různé sprohýbané skleněné a plastové tyčinky, takže můžeme zase trošku přitemnit, a možná to ani není potřeba. Když takhle do ní posvítím, dívejte se, je vidět, že to světlo skutečně se šíří tou tyčinkou a vystupuje až z toho jejího konce. Jo? Že tam zůstává a právě to, že tam zůstává, je díky tomu úplnému odrazu. Nebo tady mám takovou jako zatočenou věc, tam taky. A nebo tady, jo, je to prostě, je tohle vlastně princip fungování těch optických vláken. Já teďka nechci tady všechny ty věci vysvětlovat příliš do detailu, abych spíš stihl o něco víc zajímavých pokusů, takže teď nebudu přesně ten úplný odraz vysvětlovat, ale jenom se spokojím s tím, že to takhle funguje. A přidám si teď tady do toho akvárka trošku víc vody. A dáme takovou jako tlustší vrstvu vody. A teďka zkusíme něco takovéhohle. Poprosil bych zase o zhasnutí. Dívejte se, když takhle posvítím ze šikma, tak tady vidíte ten odražený paprsek. Je to vidět? Ne až tak moc, že? Víte, co já udělám? Já tady někde mám lahvičku s Herkulesem a já tam toho Herkulesu trošičku přidám. Protože ten Herkules je docela dobrá věc na to, aby ten paprsek právě, aby to světlo se zviditelnilo, aby se světlo zviditelnilo, to zní legračně, že?
prostě aby se zviditelnila dráha toho světelného paprsku. Tak dneska jsem tam rozptýlil trochu víc toho Herkulesu, tak je to víc vidět? Je to lepší, no? Asi jo. Dívejte, já teďka tady na dno toho akvária dám takové zvláštní zrcátko a posvítím na něho. Podíváme se, jak bude vypadat ten odraz. Takže já teďka posvítím. Tak, dívejte se na to. Ten odraz vypadá jinak, než bychom asi čekali, že by měl vypadat odraz od zrcadla, že? Odraz od obyčejného zrcadla by vypadal tak, že by tam byl jeden ten paprsek, co vstupuje dovnitř a druhý paprsek, který vystupuje ven. Ale teďka tady je vidět, že těch paprsků, co vystupuje ven, je jaksi hodně, že? Čím to asi je? Co asi tam jsem dal místo obyčejného zrcátka? No, já vám to ukážu. CDčko, je to tak? Dal jsem tam normální CDčko. Vy víte, že CDčko, když takhle se jako na něho díváme, tak je takové barevné, tak jako hraje barvami. A ten důvod je, že na něm nastává takzvaná difrakce, že vlastně skládání těch světelných vln, které se odrazí od různých částí toho CDčka. Tam jsou takové jako drážky, takže to světlo se odráží jenom z některých míst a všechny ty světelné vlny, které se takhle odrazí, tak se jaksi skládají. A výsledkem je, díky tomu, že jsou tam právě ty drážky, že to světlo nejde jenom do toho jednoho směru, jak by šlo u toho obyčejného zrcadla, kde to není přerušené, ale že jde do víc směrů najednou. Tomu se říká difrakce. A já vám to nakonec můžu ukázat i takhle přímo, že prostě na to CDčko takhle posvítím a vy se podíváte na strop planetária, co tam vidíme. Vidíme spoustu světlých takových bodů, které ukazují, jak to světlo, kam to světlo jde. Tomu se říká difrakce a jak říkám, tak to teďka nebudu už nějak víc vysvětlovat. A raději se podíváme na nějaké další projevy té difrakce. A abychom to pořádně viděli, abychom tady to měli ještě lepší, tak já tady trochu víc ještě nakouřím. To, když jsem tady začínal před těmi 7 lety, ty show, tak to jsme neměli takovéhle profesionální vybavení. To, když jsem chtěl nakouřit tady do toho bubnu na vírové prstence třeba, tak jsem tam zapaloval papír na vlhčené noviny, které jsem pak rukou nějak jako dusil a občas jsem se u toho spálil a tak. Takže to bylo docela zábavné. Čekaj, ještě, tak když už teda to děláme. Ono to totiž pak uvidíte, proč to dělám, protože to s tím laserem bude fakt dobrý dohromady. Tak, takže pojďme se podívat na další jevy. A já přejdu tam dozadu, protože tam mám nachystány některé silnější lasery než ty, co jsme zatím viděli. Ale prosil bych vás, abyste se teďka nikdo nedívali zpátky dozadu, ale dívali jste se spíš dopředu, protože jinak nemůžu se zaručit za vaše oči. Tak, takže tady mám jeden takový a tady mám takový druhý. Tak, a teďka vezmu třeba kousek takového plátna. Toto je docela husté plátno, které se používá v technice zvané sítotisk, je to technika tisku. Já myslím, že můžeme zasnout i tam to nahoře klidně. Jo, výborně. Tak, teďka to dávám před ten zelený laser a teď dokonce i před ten, kde to mám? Kde je ten červený paprsek? Tady, jo, už to vidím. Teďka i před ten červený laser. Tady něco podobného uvidíte, když se budete dívat třeba někdy v noci přes jemné plátno na pouliční svítilnu. Tak, a teďka já tady musím si to... Teďka vám ukážu něco dalšího. Posvítím skrz tady takové difrakční brýle, které mimochodem jsem dostal právě tady od Hvězdárny a planetária Mikuláše Koperníka už před mnoha lety a je to úplně vynikající věc. To je vlastně taková difrakční mřížka. Tak teďka svítím přes ty... Tím zeleným laserem přes to svítím a tím červeným ne, no a teďka posvítím i tím červeným. Já myslím, že je vidět, že když svítím tím červeným, že ty světlé body jsou jaksi dál od sebe, než když svítím tady tím zeleným. Je to vidět, ne? Nejlepší bylo, kdybych posvítil oběma zaraz. Tak já to zkusím, jak si to trefí tady. Tak, není to úplně jednoduchý, protože tady ty lasery mě... je to? Jo, aha, já tady tím... No jo, to je totiž těžký. Tak já to posunu blíž k sobě a už se to teďka povede. Tak. Ne? No, tak to srovnejte prostě postupně, jo? Tak teďka
Jedno, a teď trošku, jo? Aha, teď trošku tam máme něco. Dobrý, tak myslím, že je z toho vidět, že ty červené body jsou dál od sebe než ty zelené a to je důsledek toho, že vlnová délka, vlastně délka té světelné vlny toho zeleného světla je kratší než toho červeného. Tady máme ještě takový fialový laser. To je docela v dnešní době ještě jako není běžná věc, ale jako už to není ani příliš drahé. A když posvítím tím fialovým tady skrz tu stejnou mřížku, tak dívejte, že to je ještě menší ten obrazec. Já třeba zkusím posvítit zároveň červeným a zároveň tím fialovým. Jo? Vidíte, že ty fialové tečky jsou ne úplně polovinu té vzdálenosti, jak ty červené, ale skoro. Takže toto je projevem právě toho rozdílu těch vlnových délek. Teď ještě můžu ukázat, co se stane, když posvítím přes takové sklo, co se používá třeba do dveří do koupelny. Tak tady bych nechtěl někomu posvítit. Tak tady vznikají takové pozoruhodné obrazce. Je takové to vroubkované sklo. A to je vlastně výsledek jak lomu světla v tom skle, tak interference těch jednotlivých vln. A je to skutečně velice krásné. Já myslím, že by nemuselo být špatné nafotit i třeba tady toto. Jo? To jsem ještě neskoušel nafotit, ale myslím, že by to bylo skutečně moc pěkné a že by to stálo za to. Tak a teď vám ještě ukážu, co se stane, když posvítím na takové vlákno. To je tady můj oblíbený pokus. Tak když posvítím takhle na vlákno, tak to udělá takovou jako čárku. A teď, když to vlákno budu takhle naklánět, tak to dělá takový jako kroužek. Teď já těch kroužků můžu udělat hodně. Můžu jich udělat hodně. A když si vezmu nějaký z těch laserů, co jsem tady předtím používal, tak můžu dokonce udělat něco i jiného, než je kroužek. Protože když já takhle vezmu ten... takhle to tady dám. Posvítím. Dívejte, tak teďka mě vznikl kroužek. Totiž to světlo při šikmém dopadu na to vlákno se šíří podél pláště jakéhosi kužele. Takže vidíme tady něco takovéhohle. A teďka, když já ten kužel natočím v určité rovině, no to není rovina, to je jako polokoule tady, ale v podstatě v nějaké malé oblasti se dá říct, že to je skoro rovina, tak dostanu nějakou kuželosečku. Kružnici, anebo třeba elipsu, anebo parabolu, anebo hyperbolu. Jo, takhle můžu dostávat různé kuželosečky, prostě jenom tím, že svítím laserem tady na takovýhle nějaký svazek těch vláken. A teď se ještě podíváme na poslední věc, co tady mám s těmi lasery, a to je, že tam dám takovou zvláštní mřížku. Já se tady předchystám. Tak, dívejte se. Teďka tohle můžu tady vypnout. Tak, můžu vypnout i tohle. Tak, a to je taková mřížka před tím zeleným laserem. A teďka udělám takové kouzlo. Pozor. Tak. To, co tady mám, jsou vlastně dvě difrakční mřížky, které jsou stejné a jsou hned za sebou. A tím, že natáčím jednu vůči druhé, tak vznikají takovéhle pozoruhodné obrazce. Já když jsem to viděl poprvé, tak jsem to vůbec neuměl vysvětlit. A nějakou dobu, asi rok, jsem prostě občas se nad tím zamyslel, nějak nenapadlo. A pak jsem se nad tím jednou zamyslel prostě a najednou mi napadlo, že vlastně vysvětlení tady toho, proč se to takhle zrovna stane, je v podstatě strašně jednoduché. Takže to, ale to vám říkat teď nebudu. Ale tak, kdyby to někoho potom zajímalo. Tak, teďka můžeme udělat trošku světla zase. A my se tady chýlíme už k závěru tady té show, takže teďka ještě asi dva takové pokusy. Jeden teď bude úplně z jiného soudku a to je tady pokus s takovou trubkou. Dívejte se, mám tady takovou trubku a na jedné straně je v ní taková jako síťka. Tam vrazím, zapálím tady plamen. Tak a
Chvilku to budu ohřívat a pak to oddělám z toho plamene. Už by mohlo stačit? To bylo nějak krátký, počkej. Jsem asi nahřál málo. No, čekal jsem, že to bude zvučet díl, většinou to i tak zvučí. A teďka zkusím ještě to stejné s druhou trubkou. Tak to mě teda zlobí, tady ta velká trubka dneska, protože ono to je vyladěné do pěkného, to, myslím, že to je, co to je? 3:2 je poměr těch délek, takže to by měla být nějaká kvinta, ne? No, takže je to vyladěné do kvinty, ale bohužel teda ta velká trubka, já ji zkusím ještě přesvědčit. Já zkusím takhle ještě. A už mě to moc pálí. Tak, aspoň chvilku jste tu kvintu slyšeli. Tak, já bych si to potřeboval někde položit. Pavle, můžete poprosit chviličku? Tak, děkuju, perfektní. A tady tohle to nechci příliš někde dávat, protože... Tak, to... Prosím? Jo, ono to, tady tohle je lepší, protože má ten držák a tady u té druhé ten držák nemám. Tak tady myslím, že to je, jo, to je to studený, ten konec, tak to já mám takhle. Ono to mezi tím tam, ono to tady pěkně vychladne. Tak a teď bych chtěl ukázat, a já si uvědomuji drobnou chybičku v té organizaci, že já jsem si nedomluvil žádného asistenta na to, aby mě tady dělal kouř do toho velkého bubnu. Takže kdo by mě šel, buď z Vězdárny, nebo i někdo šikovný jiný, už tam někdo jde, tak to jak si tady v tom... Na začátku jsme prostě nějak zapomněli. Tak, co vám chci ukázat teď, jsou vírové prstence. Děkuju. To taky určitě už znáte všichni, nebo někteří aspoň. Můžete posvítit trošku tady jako do diváků. My teďka už máme takové jako moderní vybavení, takovýhle profesionální výrobek. Je to dělo na ty vírové prstence, takže já se podívám, kdo má nějaké vhodné vlasy na to. Čeká, tady můžu na vás trošku zkusit? Jo, výborně, dokonce jdete se, no tak to je úplně super, stačí, aha. Vidíte to? Tady jak paní nadskakují vlasy, jo. A na to nepotřebuju ani takový důmyslný, jo, ještě můžete chviličku tady postát. Tak, můžem klidně kousek, běžte maličko dál, ať zase to není úplně jako hrozná... Jo, takže to, co tady vyletuje z toho bubnu, je taková zvláštní struktura, no co o tom budu vykládat, já myslím, že nejlepší bude si to přímo ukázat, takže poprosím o vytvoření trošky kouře tady v tom. Dělá se to tak, že se to normálně takhle, že se tady zmáčne tady to tlačítko, dobrý, zmáčne se tady to tlačítko, jo, ještě ne, tohle držte druhou rukou. Tak, a teď si tady posvítíme proti mně, tím boďákem, nakouříme si tam trošku, ještě chvíli, držte to chvíli, dobrý, puste, a ještě to nechte doběhnout, tak, perfektní, dobrý, super, tak. Takže se podívejme, jak ty vírové prstence vypadají. No to vlastně souvisí s tou turbulencí taky. A je to prostě úžasná věc. Můžeme pustit několik za sebou, třeba pomalejší a rychlejší. Viděli jste, jak ten jeden se rozkmítal od toho druhého? Pomalejší a rychlejší.
pomalejší a rychlejší. Tak, ještě víc, když tak tady pořád stůjte, jo? Aha, jo, jasně. Tak, já se tady podržím. To zmášněte chvíli. Dobrý, stačí, aha. Puste to už, jo? Dobrý, tak. Tak, takže můžeme ještě udělat třeba pomalejší a rychlejší. Pomalejší a rychlejší. Dokonce tady mám takový elipsovitý otvor. A když z něho pošleme ty prstence, tak dívejte, co budou dělat. Kmitají. Jo? Já právě jsem tohle pozoroval, že když ten jeden narazí do druhého, jako normální prstenec, takže ho rozkmitá, tak jsem si říkal, a tak co kdyby se jakoby už od začátku mu dal ten tvar, co není kruhový, tak jsem vyrobil tady takovouhle eliptickou díru, no a skutečně kmitá. Ještě mám na fakultě takovou jak kdyby trojúhelníkovou díru a tam kmitá ten prstenec ještě mnohem rychleji a má takový trojúhelníkový tvar. Tak teďka bychom se mohli podívat, co se s tím dá udělat. Když tak tam zapalte ty svíčky, prosím. Takže zkusíme teď, co se s tím taky dá zajímavého podniknout. Tak já zkusím třeba tady tím kanonem, jo, tady zrovna, zkusím tam nakouřím taky. To můžem pustit k mě ty, jo, perfektní, tady to světlo z boku, to je úplně super, tak a podívejme se. A tak já to střelím proti tomu, dívejte se taky, jak to vypadá zajímavě, jak to prochází tím dýmem, jo, prostě tak, jak si ten dým se prostě rozestoupí. Tak, a teďka zkusím se střelit tam tu pyramidu z těch kelímků, jo, takže pozor, asi vysunu zaměřovač tady. A tak, to nebylo špatný. A zkusím ještě. To je super tady s tím. Já většinou, když střílím tím malým, tak tam nemám ten kouř, takže nevidím, kam to lítá. Ale tady takhle s tím kouřem, to je úplně perfektní, protože to člověk vidí, kam to vlastně letí. Tak, tady vezmeme ještě tohle. Tak, trošku tam přidám. Perfektní. Tak a teď svíčky. Tak. Já zkusím ještě tady do tohohle. Jo, víte, co zkusím? Dějte se, tady je pěkně osvětlený ten dým. Já zkusím kroužek bez dýmu střelit tady tím dýmem. Co to udělá? Nevím, jestli to vidět. Já to vidím dobře, protože se dívám proti tomu světlu, ale vy možná to nevidíte tak dobře. To je jako super, to se tak jak kdyby rozestoupí a pak se to zase tak jako sevře. Takže nakonec můžeme ještě si tak jako střelit pro radost pár kroužků. A tady něco takovéhohle si můžete klidně udělat sami doma. Jo? Na vystřelování těch vírových prstenců není potřeba nic takhle sofistikovaného, to třeba stačí obyčejná PET flaška. Jo, takže ještě tady jich pár střelíme. Tak. Takže to byly vírové prstence. No a už se blížíme k závěru a už za chviličku se půjdeme podívat na výstavu. A žádná show by nebyla úplná bez lihové rakety. A já jsem tady s dovolením pana ředitele se rozhodl to udělat tak, že ty lihové rakety vypustíme bez vodícího lanka, což většinou je způsob, jak se vypouští. Prostě vypustíme je přímo. Udělal jsem tady takové nárazníky, takové jako kousky bublinkové folie. A mám tady takovou rouru, to vyráběl můj kolega Jirka Bartoš a dám tam trochu lihu, není potřeba moc, stačí pár mililitrů do každé té flašky. Takže normálně láhev, PET flaška, v zátce je otvor asi 5x5 mm přibližně, na tvaru moc nezáleží, prostě tohle je zrovna čtverec, protože se mě to dobře vyřezává nožíkem, můžete to průbojníkem vyseknout kulaté nebo vrtačkou vyvrtat. Dám tam do každé trošku lihu,
tím jako zatřepu. Jo, lidé se často ptají, proč jim to nelítá. Jeden z důvodů možných, proč to nelítá, je, že to děláte, když je moc zima. Jo, to tak od 15 stupňů výš funguje. Když je méně než 15 stupňů Celsia, tak se nevytvoří dost těch pár. Jo, zapalovač mám tady. A tudíž to prostě neletí. Tak. Tohle jsem dělal v Mahenově divadle a měl jsem těch flašek asi 5 vedle sebe a tak jsem to tam střílel a to bylo úplně super. Jo, děkuju. Výborně. Tak. Takže zkusme to, jo. Tahle flaška je jakási, tam trošku drhne, takže já to zapálím pomocí špejle, když tak zakryte si ty kouřové senzory, jo. Já to zapálím pomocí špejle, protože to tady nedosáhnu tím zapalovačem tak daleko a taky si nechci moc ožahnout ruku. Takže pozor, a ta flaška spadne mezi vás, prosím vás, pak mě zase doneste, jo, na koho spadne, abychom ji ještě mohli jednou použít. Tak pozor, startujeme, 3, 2, 1, teď. Děkuju. Aha, tak myslím, že to tady ožehlo trochu chlupy na ruce, ale jinak jako nic hrozného se nestalo. Tak můžeme poslat ještě jednu, takže tady to tak dám. A teďka už to můžu odpálit přímo a zkusím, abych netrefil tam ten, je to planetárium, takže pozor. Startujeme 3, 2, 1, teď. Haha. Tak děkuju. A já myslím, že můžeme udělat to, co děláme většinou, že vystřelíme to ještě jednou a tentokrát při zasnutém osvětlení. Takže uvidíme pěkně ten plamen v té lahvi. A tady se mi to nějak úplně zdeformovalo. Já tam ještě trochu přidám toho lihu, i když v podstatě by to nebylo vůbec ani potřeba. Tak, perfektní, takže jo, tady budu zase muset pomocí té špejle, takže já si ještě tu špejlu jednou zapálím. Tak, zapálíme si tu špejlu. Snad to neožehne tentokrát tolik. Tak, teď to střelím třeba tam na druhou stranu spíš, zase pro změnu. Tak pozor, 3, 2, 1, startujeme. Teď. Tak, perfektní. A teďka ještě třeba takhle jednou, prosím, zhasnout. 3, 2, 1, teď. Tak. A tím teda vám děkuju za pozornost. To je konec tady té části, která byla kratší, jak jsem předesílal. Děkuju. A teď už bychom se podívali tady takhle. Ta výstava je tady vně toho velkého planetária a protože je nás celkem dost, tak bychom se tam asi k těm panelům všichni nevešli, kdybych třeba ukazoval, že tady na tom panelu vidíte to a tam vidíte něco jiného. Takže jsme se rozhodli to udělat tak, že já tady promluvím o tom přímo tady, tady si to promítneme, bohužel to rozlišení není moc dobré, ale na těch panelech si to pak vynahradíte. A já ještě dám to ukazovátko nějaké laserové, abych tam případně mohl ukazovat něco. A potom já k tomu řeknu pár zajímavostí, nebudu to komentovat nějak obšírně, protože to si pak můžete tam všechno přečíst, ale spíš prosím. Jo, jasně, jo, určitě. A pak se na to můžete podívat sami a vychutnat si to při nějakém vínku a nějakém drobném pohoštění. Tak, takže tady toto je panel, který se týká difrakce a já nevím, jestli má cenu o tom moc mluvit, možná o tomhle ani ne, protože jste to už viděli. Jenom bych řekl, že jsem řešil takový problém v souvislosti s tou difrakcí, že jsem potřeboval vytvořit hodně malé otvory, aby právě to laserové světlo vytvářelo co největší difrakční obrazec. Takže jsem nějak zkoušel píchat špendlíkem do alobalu a podobně, ale úplně nejmenší otvory jsem vytvořil tak, že jsem právě prošlehával papír jiskrou. Normálně jsem měl Ruhmkorffův induktor, to bude na některém tom panelu dalším vidět. A prošlehával jsem obyčejný papír jiskrami a každá ta jiskra tam vytvořila velmi malou dírku. Tak,
Tohle je dopad kapky na hladinu mléka. Je to vlastně dopad kapky mléka také do mléka. Tady v tom levém sloupci jsou vidět jednotlivé fáze toho dopadu. A tady ten váleček, to je magnet, ale ne proto, že by to magnetické pole nějak ovlivňovalo tu kapku, to ne, ale byl to takový šikovný váleček, do kterého se dobře kapalo, takže proto jsme použili magnet zrovna. Jo? Tak, tady toto je panel, který se týká jisker. Tady to jsou jiskry vytvořené pomocí tady toho van der Graafova generátoru a tady toto jsou jiskry vytvořené pomocí toho Ruhmkorffova induktoru, který právě jsem používal na vytváření těch drobných děr v tom papíře na ty difrakční pokusy. A tady tohle, to je fotka, která vznikla tím, že jsem normálně vyfotil jiskru přes difrakční brýle, takové, jak jsem vám tady ukazoval. A oni nám, mimo to, že nám udělají ten krásný obrazec, tak nám také dokážou barvy rozložit do spektra a tady vlastně ukazují, že to spektrum je čárové, že jsou tam jednotlivé čáry kvůli tomu, že ten zářící plyn má diskrétní hladiny energie. Tady toto je, to je fantastická věc, určitě vám radím, nebo doporučuji, zkuste si to, vzít si normálně takovou nějakou tu vonou tyčinku, zapálit si ji, pořádně to osvětlit, dát třeba proti tmavému pozadí a dívat se na ty fantastické tvary, co tam vznikají. Jo? To vlastně je to turbulentní proudění, někdy se to tak jako skládá vedle sebe, někdy se to tak jako točí do kolečka. Je to prostě skutečně velmi krásná věc. Tady toto jsou, to je takový školský pokus s železnými plynami a s magnetem, ale musím říct, že když jsem poprvé sehnal skutečně kvalitní piliny, které všechny byly tak přibližně stejně velké, takže jsem byl fascinován tím, když jsem si hrál s tím magnetem pod miskou plnou těch pilin, tak jak to tam prostě dělalo, takové ty ježky a úžasné útvary. V dnešní době se dá pořídit takzvaná ferotekutina, což je něco jako železné piliny, ale velikosti asi 10 nanometrů, strašně malé, takové kuličky magnetické v nějakém oleji a to dělá podobné věci. Tady ještě tady vidíte, že nám z toho vrutu, to je vrut na vrchu má magnet, takže nám z toho trčí ty piliny v místech, kde to pole je nejsilnější, kde vystupuje vlastně z toho. Tady to je panel věnovaný mídlovým bublinám a já jsem si vždycky myslel, že ty obrovské mídlové bubliny, že na to je potřeba nějaký super tajný recept, ale ve skutečnosti stačí obyčejný jar, destilovaná voda a glycerin. Mimochodem ten recept mám od Luboše Poláčka, který tady někde je taky, od svého kolegy z fakulty, takže mu tímto za to děkuju. A vidíte, jaké velké bubliny se dají vytvářet. A už jsem vytvářel i třeba takové 4-metrové, ne v průměru, ale spíš takový jako tunel, třeba 4 metry dlouhý. Tady tohle je panel věnovaný odtrhávání kapek z... To je zase mléko, které prostě odkapávalo. Chtěl bych podotknout, že jsme na žádné z těch fotek nepoužili žádnou rychloběžnou kameru, že to je prostě jenom pomocí buď blesku, nebo v tomhle případě je to stroboskop. To taky musím poděkovat teďka zase Vojtovi Procházkovi, který ten stroboskop v rámci jednoho projektu, který jsme měli, tak on ho vyrobil. Prostě postavil stroboskop, tak to je úžasné. A takhle jsme vlastně popojížděli takovým vozíčkem, na kterém bylo to zařízení pro to odkapávání, to bylo nějaké čajové sítko a z toho kapalo to mlíko a pojížděli jsme před tím blikajícím stroboskopem a foťák jsme normálně otevřeli třeba na půl vteřiny a jak to projelo, tak se to v těch jednotlivých fázích zobrazilo. Takže to jsou jednotlivé fáze odkapávání, jako jo, takhle čas jde odsud sem, takže tady takhle to začalo, pak tak, tak a tak dále. Tady toto je panel, který je mi velmi blízký, protože se zabývám optikou ve svém výzkumu a toto jsou vlastně takové jako, nazvali se to přírodní čočky, protože jsou to optické čočky, které se přirozeně vyskytují v přírodě. Třeba tady ty kapky rosy na nějaké pšenici, nebo tady toto je taková pokojová fialka, když se mi osprchoval, občas kytky sprchuju kvůli prachu a tak. Tak tam mi zůstaly takovéhle kapky a v nich se zobrazoval dům, tam jako, kde bydlíme v Medlánkách, tak nějaký ten okolní dům. Tady zase, toto teda není přirozená kulička, to je takový nějaký ten hydrogel, co se dává květinám, mimochodem úžasná věc taky sama o sobě. A zobrazuje se tam krajina před naším domem ve Skotsku v St. Andrews, kam jezdíme celkem pravidelně. A tady toto, to jsou kapky na zadním skle auta,
ve kterých se zobrazuje to, co bylo za tím autem. To bylo při dešti a tam vidíte traktor a tady okno nějaké budovy. Takže skutečně jako věc, kterou byste možná nečekali a díky makroobjektivu se to podařilo takhle zachytit. A úplně nejzajímavější je tahle fotka, kdy vlastně to je na skle auta, kde prostě mám kapky a tady ta struktura v nich to vlastně vznikne díky tomu, že to světlo se šíří pomocí těch úplných odrazů v tom skle, takhle cik-cak a nějak tam prostě něco dělá. Kdyby to někoho zajímalo, tak vám to pak můžu vysvětlit, jak to přesně funguje. Trvalo mě to nějakou dobu, než jsem na to přišel, protože jsem prostě to nafutil a si říkám, co to tam je, no, tak je to úplný odraz. Tady to jsou ty turbulence, které jste viděli, jak jsem tady prokmitával ten kouř tím laserem. Taky je to fantastická věc. Tady tenhle kouř nebyl z toho kouřostroje, ale vznikl, prostě byla miska s čpavkem a miska s kyselnou chlorovodíkovou. Z každého se vypařoval ten příslušný plyn a ty reagovaly za vzniku salmiaku, který jsou takové malé krystalky a to takhle zviditelnilo pěkně ten dým. Tohle je úvodní panel, ve kterém se něco říká o mně i chtěl bych říct, že vlastně ne všechny ty fotky tady, co tady jsou vystaveny, jsem fotil přímo já, nebo jako ta ne všechny jsem fotil sám, tak bych to řekl. Jo? Jako na řadě z nich se podíleli další lidé, jejich seznam je někde, kde to je, o výstavě. Jo, tady je seznam těch lidí, kteří další právě, jako mě to třeba pomáhali fotit, nebo některé ty věci fotili i sami. A je tady něco o té výstavě autorovi. Tady bych jenom ukázal, že toto je oko mého syna Adama a v něm se zobrazuju já s foťákem a tady hlava mého syna Jonáška. Takže to jsem vyfotil loni v létě ve Skotsku. Tady je taková fotka pozoruhodná. Je to odraz kostela v Telči v Rybníce. A bohužel teď to ne, pak se na to podívejte. A my to máme doma pověšené, že ten kostel není vzhůru nohama, jak se v tom rybníku zobrazoval, ale jako vypadá jak normálně. A někdy, když přijde návštěva, tak neví hned, co to tam je. Jakože nepozná, že to je odraz ve vodě a říká si, co to je tady za impresionistický obraz. Tak a tady myslím dva poslední poustry, tohle jsou vlny. Takováhle věc vznikne, když dáte misku s mlíkem nebo s vodou nebo s něčím, s kafem, možná nejlepší, na reproduktor a necháte to takhle kmitat, tak se prostě stane něco takového, což je skutečně velmi krásné. A tady jsou různé kmitové módy. Jsou takzvané parametrické oscilace. A tady poslední panel je věnovaný vlnám na vodě. A co tak prostě různé aspekty těch vln. Tady byla nějaká mužka, která tam, bohužel myslím, že se asi topila, ale nešlo ji zachránit, protože to bylo kdesi hodně nízko. Takže to jako nešlo. A chtěl bych vás upozornit na tenhle obrázek. To jsem prostě stál takhle v rybníku a takhle jsem nohama synchronně dělal jako dopředu, dozadu, čímž vznikly dva zdroje vln, které takhle pak se šířily. A vlastně vznikl takový interferenční krásný obrazec, který tady vidíte. Vidíte, že to světlo jde v tom, teda světlo ne, to vlnění jde v tomhle směru, v tomhle směru, v tomhle směru, v tomhle směru, ale tady v těchto místech skoro žádné není. Takže to je přesná analogie toho, jak tady jsem svítil tím laserem a viděli jste ty světlé skvrny. Tak to by odpovídalo tady, tady by bylo světlo, tady by bylo světlo, tady a tady by byla zase byla tma. A tenhle pokus si můžete udělat sami. Klidně vezměte třeba jenom dvě ruce na hladině nějakého rybníka a takhle synchronně dělejte prostě vlny a uvidíte, že to světlo se šíří v některých směrech a v některých ne. Je to krása, jo? A je to stejné jak s tím světlem. Jo? Dá se hrozně jednoduše udělat takováhle věc. Tak a já myslím, jo, a jsme zase na začátku, takže teď bych už to neprotahoval, Jirko, jestli chceš ještě něco říct. A tak já hlavně musím poděkovat, protože tyhle experimenty jsou vždycky ohromný zážitek, takže ještě jednou moc děkuji tomu. Bylo to myslím úžasné. Děkuju taky.
škoda, že těch příležitostí je tak málo, protože já na to teda vzpomínám, jako to bylo neuvěřitelné, co se tady před 7 lety dělo a dneska, když jsem se to tak jako oživil. Faktem je, že teda už se to hodně zprofesionalizovalo, že skutečně tenkrát ty mokré noviny, že jo, a podobně, no. To bylo mnohem dramatičtější, že jo, mnohdy se tady skutečně děli zábavné věci. Dámy a pánové, já moc děkuji, že jste přišli. Samozřejmě, že se nerozloučíme, protože teď vlastně přijde ten zlatý hřeb večera, i když já si myslím, že jeden už máme za sebou. Když vyjdete tímhle dveřmi, tak se vydáte k oné výstavě. Je tam 12 úžasných panelů. My jsme se snažili udělat co nejlépe. Musím znovu poděkovat tady panu profesorovi, musím poděkovat i Pavlovi Karasovi, který vlastně udělal tu grafickou stránku a samozřejmě všem, bez kterých by ty fotografie nevznikly. Já věřím tomu, že to naše návštěvníky zaujme. Nechci dělat žádnou jakoby marketingovou vložku, ale máme ty difrakční brýle, tak kdybyste si je chtěli koupit a chodit dívat se takhle po ulicích, jak vlastně to vypadá přes difrakční brýle, tak máme tady v pokladně za pár korun. Je to super, doporučuji všem. Díky. A nemáme z toho žádnou provizi, my to děláme jako charitu tyhle věci. Ale další věc je, že Tomáš zapomněl říct, že vlastně tenkrát, když před těmi 7 roky se tady dělali ty show, tak vznikl takový sešitek, kde je pár takových jednoduchých experimentů, které si člověk může udělat doma, tak ten sešitek tam stále ještě máme, když už posledních pár exemplářích, takže zase jako pokud budete chtít, tak si ho od nás kupte. Každopádně ta výstava je teďka k dispozici, my, nebo hlavně pan profesor bude u ní stát a určitě vám rád ještě jako o tom spoustu popovídá, jinak samozřejmě vás zveme, protože je to vernisáž, tak i na takové drobné občerstvení. Rozhodně se tady neloučíme, doufám, že si ten večer dneska tady ještě chvilku užijete a buď dneska nebo někdy příště na shledanou. Thank you.